Ahoj kačeři, já vás vítám u jednoho dílu, tentokrát ne pro geocachingové začátečníky, protože už jsme toho spoustu probrali a je čas podívat se na trošku něco jiného. A ten můj nápad směřuje k programům, který kačeři využívají pro to, že jim umožňují různé funkce, třeba dělat si trasy, ukládat si je do souboru GPX, dělat si nějaký seznamy cache a podobně. A potom si je naexportovat do toho zařízení, který oni zrovna používají. A takových programů je pár, shodou okolností dva takový zajímavý, jeden je z Česka a jeden ze Slovenska. A mně se dostal do ruky ten ze Slovenska momentálně. Přijde mi fajn, protože je jednoduchý, tak se na něj v tuhle tu chvíli chci zaměřit. Dělá ho jeden slovenský důchodce, jak sám o tom říká, dělá to ve volném čase. Takže klobouk dolů, vypadá to moc zajímavě. Ta historie je možná trošku složitá, takže to se zabývat nebudem. Program se jmenuje Mozigo, M-O-Z-I-G-O. Máme podzim 2020. Vyšla zrovna nová verze tohoto programu a my bychom si teď ukázali, jak se s tím programem pracuje, respektive ukázali bychom si, jak si vyexportovat třeba trasu na to, když budete chtít někam jít na túru. Protože si myslím, že tyhle ty programy obecně jsou složitější na pochopení, protože přece jenom už musíte trošku ovládat výpočetní techniku a vědět, co děláte, a určitě vám pomůže, když to uvidíte takhle na videu, jak to tvořit, případně s komentářem. Jinak autor má spoustu videí na svém profilu, uvidíte potom tu adresu dole pod videem, stejně tak jako odkaz na stažení toho programu. Mělo by to úplně v pohodě fungovat na Windows 7, Windows 10. Může se stát nějaká chybička, ukážu vám třeba, jak z toho vybruslit, protože mně se tam občas stane takový problém, uvidíme, jestli to nastane i při tom videu, když tak vám ukážu, jak z toho ven. Takže tam uvidíte i odkazy na videa autorovo. Bohužel nejsou komentovaný, což mě osobně trošku zamrzelo, protože bych ten komentář uvítal víc. Protože když to děláte simultánně a snažíte se něco tvořit, tak když musíte sledovat to video, je lepší to poslouchat. Ale tak uvidíme, já se s ním takhle domluvil, že vám to i ukážu, že mu to nevadí, a uvidíme. Takže první co, když si pustíte ten program, tak vám naběhne stránka od geocachingu, geocaching.com, a vy se musíte přihlásit. Takže já to teď udělám. Měli byste to všechno vidět v tom na obrazovce teďko. Tak, vyjede tady takhle. Tak, super. Změnilo se nám to, něco nám to dělá. Chvilku to pracuje. Musím říct, že občas to pracuje docela dlouho, takže je potřeba vyčkat nějakou chvilku. Což samozřejmě je trošku zapeklitý pro mě, protože já budu muset povídat a vymýšlet si, co vám povím. A někdy je to dost složitý, nevím, jak to mají třeba moderátoři v rádiu, protože ty se podle mě dostávají do takovýchhle situací. Tak, teď se stalo něco, že to vypadá, že se nic neděje. Já jsem zjistil, že pokud dáte F5 na klávesnici, aby se vám obnovila ta mapa, je to úplně stejný jako ve všech jiných prohlížečích, tak bychom si tím možná mohli pomoct. Ne. Tak pojďme tady do Groundspeak Map. A tady je Restartuj GS mapu. Pokud se vám stane něco takového, že vám ta mapa zmizí, tak přejděte sem a zkuste ji restartovat. Vidíte, že já už jsem přihlášený. Au, super. A to je přesně ta mapa, kterou chceme dostat. Jo, takže pokud se vám stane něco, že vám to zmizí, nebo se vám tam objeví ty stránky, důležitý, abyste tady měli tyhle ty dvě ikony vpravo nahoře, pak si k ním řekneme víc. Pokud vám to zmizí, hodí se vám ta mapa z toho geocaching.com, jděte do toho Groundspeak Map, dejte Restartuj GS mapu, nebo Reset GME, jedno z toho, mělo by to pomoct. Teď jsme si to názorně ukázali a půjdeme si ukázat to, jak udělat tu mapu. Respektive, jak si udělat trasu po keších a jak si ji vyexportovat
třeba do Locusu, do Garmina, do Seagel. Máme tady takovouhle mapu. Vidíte, že tady jsou cache. Co je důležité, že to, že je vidíte na mapě, neznamená, že ten program s nima umí pracovat. On jenom vidí na té mapě. To, abyste s nima mohli dál pracovat a nějak s nima tvořit, je potřeba je dostat tady do takového seznamu těch cache, abyste ho tady měli. A to se dělá přes tady to zelené tlačítko vpravo nahoře, kde je stahování. Já si tady vyberu, budou mě zajímat třeba jenom tradičky, nic jiného. Musím říct, že tohle to všechno, co tady zaškrtáváte, se vztahuje na to, co vy momentálně vidíte na té mapě, na ten výřez. Můžete tady zvolit nějaký další nastavení, obtížnost, terén, tradičky, nalezeno, hledáno, třeba nikem, dočasně vypnuty, jestli jsou, a tak dál. Tím, že máme podzim 2020, tak tady vidíte i současnou hru, což jsou to sbírání těch divů světa. Můžete si vyfiltrovat i ty divy světa. Já teď dám jenom tradičky na té mapě, kterou vidíme, a dám vyhledat. Měly by se mi tady postupně hodit takhle do seznamu. Výborně. Dáme zavřít. Teď, když na to kliknu, tak by mě to mělo hodit do toho sektoru, kde ta tradička je. Výborně, tím se teď momentálně teda nebudem zabývat. Vidíte, že tady jsou třeba moje cache. Ty odlovený cache moje s tím smajlíkem. Takže když kliknete pravým tlačítkem do mapy, dáte filtruj cache, mnou nalezené, mnou založené, tak si je tam buď můžete zobrazit, nebo je můžete vypnout. Super, vypli jsme si ty mnou nalezený, aby jim tam nepřekáželi. V tuhletu chvíli, když bych tohleto dal obnovit, já si tenhle ten seznam smažu tímhle tlačítkem. Teď, když to udělám ještě jednou, tak tam těch cache samozřejmě bude míň. Tak, výborně, zavřeme tohle. Máme tam tyhle ty cache všechny. A ukážeme si, jak na ten export GPX, v tom formátu GPX té trasy do toho vašeho zařízení. Někde na té mapě je takový modrý ukazatel, takový, no, já nevím, jak to nazvat, bývá to u vašich domovských souřadnic. Tak, výborně, tady, já mám domovský souřadnice tady a tady máme takovýhle modrý, já nevím, co, takový bodílko prostě, ten ukazatel. Tady jsou moje domovský souřadnice v plzeňském Prazdruji, kdo by se tomu mohl divit, že jo? Nejlepší pivo na světě. A tenhle ten modrý ukazatel je důležitý. Ten zelený teďko v tuhletu chvíli ani tak ne. Důležitý je ten modrý. A vy potřebujete ten modrý, pokud si budete dělat tu trasu, přešoupat tam, odkud tu trasu budete dělat. Přiznám se, že nevím jiný způsob, jak si to teďko ulehčit, abych si to tam našoupal. Možná, že mi potom autor vyčiní, že to šlo nějakým jednodušším způsobem, já ho momentálně nevím. Tak, já si ten modrý ukazatel dám někam do železní rudy, nebudu si tu mapu zvětšovat, dejme tomu, že tady odtud. Tak. A budu se chtít vypravit na cache, na tuhle. Kostel svatého Wolfganga v Zelené hoře. Ještě pro zajímavost. To, co teď udělám, to není až tak důležitý pro vás. Já si znova vymažu tyhle ty informace o těch cacheích. Vymažu si všechny ty cache z toho seznamu. Ano. Půjdu na tuhle tu cache, který bych se chtěl dostat, který bych chtěl tu trasu. Kliknu na ní. A dám dělat trasu. Route to. Najít trasu k. Vždycky se mi to bude dělat od té modré značky k tomu bodu, kam to chci. Takže routu. Tady si vyberu, jestli pěšky, na kole nebo autem a jestli chci profil trasy. Profil trasy si ukážeme trošku díl. Já tam teďko zadám to pěšky, dám OK. Ta trasa se pojmenuje podle tohohletoho cílového bodu.
tak to prostě je, nebo můžete ten název změnit. Dáme OK. A ona se nám tam vykreslila. Tak s tím jsem nepočítal trošku. Musím říct, že jsem čekal trošku jinou hlášku, asi ty informace zůstaly někde uložený v mezipaměti. Může tam vyskočit hláška, že vám tu trasu nespočítá, protože nemá informace. Protože tady prostě nejsou žádné ty keše. Z toho byste vybruslili jednoduše, že byste si ty keše prostě stahli. Dali byste si je tady do toho seznamu, ty, který chcete. V tuhle chvíli už tam je, tak vám ta trasa bude spočítat. Mně ty informace evidentně někde zůstaly viset, takže to tu trasu spočítalo tak jako tak. Tak, máme trasu a vy si teď říkáte, tyjo, co to je za blbost, ne? To vede tady někudy úplně nesmyslně po nějakých hřebenech. A teď se dostávám k jedný jako opravdu zajímavý věci. Na forech všude možně se řeší spousta kačerů, zejména starší generace si myslím, ale není to samozřejmě pravidlo, bych chtěla v té mapě na geocaching.com mít mapy ze seznamu. No, aby si tam mohli přepnout tu turistickou trasu, což by samozřejmě bylo super, že jo, protože by viděli, kudy jdou. A tam to nějak jednoduše nejde, musí se to dělat přes různé skripty a nastavení a občas to funguje, nefunguje a pak to zase jde a nejde a musíte to dělat xkrát. A tady kliknete tady na ty mapy a vyberte si tady mapy.cz turistická. A hurá. A už víte, proč vás to vedlo tudy. Ono vás to prostě vedlo nejkratší možnou trasou na ten bod, který jste si tam zadali. A máte tady všechny ty mapy vidět, ty turistické trasy, a máte je to takhle pěkně zobrazený, takže vy si to můžete i podle toho naplánovat. Vidíte, kudy to vede, kudy ty turistické trasy vedou a můžete si to pěkně naplánovat podle sebe. Když tuhle tu trasu teďko si budete chtít vyexportovat, protože se vám líbí, tak na ní kliknete, dáte Export this route. Ono se to automaticky za pár vteřin uloží s nějakým názvem, tady vidíte adresu, kde to bude uložený ve formátu .gpx a vy si tu trasu jednoduše naexportujete do nějakého programu, který používáte třeba do Garminu a ono vás to už přímo potom bude navádět po té trase. Tak to je jedna varianta. Jedna varianta toho, jak si vybrat trasu. Já to teďko vrátím zpátky do té terénní mapy, protože se mi právě líbí, jak je to jednoduše udělané. A řeknu, že nechci jít tudy, ale chci jít po té silnici. Nebo chci jít k téhle keši, k téhle keši, k téhle a nakonec k téhle. Na to slouží tadyhle to jedno Enable Route Tool a budeme se pohybovat pomocí polygonů. Klikneme tady někam na ten start zase. Klikneme na tuhle cache, protože ji chceme navštívit tuhle cache. Kdyby se nám to tady pletlo, tak to zavřem. Dáme tuhle cache. A to je můj omyl, kdybyste vám takhle vytvořil ten bot, který tam nemá vůbec co dělat. Tak na něj kliknete, dáte clear, on se smaže. A to je chyba. Posuneme, chceme tuhle cache. Můžeme s tím bodem i takhle pohnout. A ve finále potom chceme tuhle cache. Tak, máme vytvořenou takovouhle trasu. Není moc hezká, že jo, to asi vidíme všichni. A když se možná říkáte, jo, tak dobrý, tak tohle to si můžu exportovat, kde budu chtít a moc mi to jako nepomůže. For je v tom, že vy teda teďko vypnete tohle, abyste si tam necvakali další body. Kliknete pravým tlačítkem na myši na tu mapu, půjdete do polygonu a dáte si najít cestu přes body pěšky na kole autem. Tak dáme pěšky. Ono to vypadá, že to nic nedělá, on to dělá. Tady se vás to zeptá, jestli chcete vidět výškový profil. Kdybyste na liné, dáme ano. Necháme to chviličku počítat. Víte, že ta trasa už se nám tady udělala, teď se nám tam počítá ten výškový profil, který se nám potom v zápětí ukáže tady na obrazovce. Jako mi se ten program hodně líbí, musím říct.
Jo, přesto, že občas zmizí ta mapa, musíte dát to obnovit, tak i přesto se mi to jako moc líbí. Tak, máme tady výškový profil té trasy. Vidíte, že ta trasa se nám přizpůsobila, dali jsme tu pěší, že se nám přizpůsobila těm stezkám. Zase si to tady rozsvítíme, tu turistickou. Můžu to takhle nazvětšovat. Super. Naučná stezka, Brčání třeba tady, když to v tom týmu vypadalo, že tady vůbec nic není. Tak, mně se to tam zvojtilo, takže já jsem to musel udělat znovu. Byla to moje chyba. Udělal jsem si tu trasu znova ještě jednou. Vidíme tady tu trasu, jak se nám pěkně vytvořila. Máme ji přesně po těch keších, po kterých jsme to chtěli mít. Díky ty turistické mapě vidíme i, kudy to vede. A máme tady i výškový profil té trasy. Takže si můžeme takhle pěkně ukázat, že až do nějakého tohoto bodu půjdeme v podstatě do kopce a pak, kdybychom to proložili nějakou úsečkou, tak už v podstatě jdeme k té poslední keši jenom z kopce. Tady nějaký malinký převýšení, ale v podstatě už to bude jednoduchá trasa. Takže vy se můžete i krásně takhle podívat. Nemusíte to honit někde ve vrstevnicích, ale můžete se podívat tady na ten profil té trasy a případně si najít nějakou jinou variantu, kudy půjdete. Můžete si to oklikat někudy jinudy a můžete to potom případně porovnat. Já to teda teďko ještě možná bych mohl zkusit udělat. Já si kliknu tady na ten jeden bod, dám clear all, ty body zmizej a ukážeme si, jak tu trasu bychom třeba mohli porovnat. Zase si zapneme tady ten to Enable Route Tool, zvolíme si zase, budeme startovat tady a chtěli bychom tudy, přes tuhle cache, zase to zavřem, přes tuhle, zavřeme, přes tuhle, zavřeme a dostaneme se tady k tomu finálnímu bodu. Nedáme tohle, to jsme si ukázali, že funguje jenom z toho modrého bodu. Zavřeme to pravým tlačítkem na myši, polygon, najdi cestu přes bod, pěšky. A zase si necháme zobrazit tam výškový profil, až se nám to tam ukáže. Tak, ano, chceme ho. Ty výškový profily tady jdou zobrazit 4, aby byly vidět. Takže vy si je samozřejmě můžete nechat ukázat, můžete si navolit 4 trasy. Tak, a v tuhle tu chvíli vidíme, jak vypadá ten výškový profil přes tuhle tu trasu. Vidíme, že to bude trošku náročnější a tady potom ke konci už máme ostrý klesání na tu poslední cache. Jo, mohli byste si to takhle oklikat přes nějaký ty rozcestí, kudy přesně chcete, protože ta turistická mapa samozřejmě to umožňuje a vy byste to viděli nějakým lepším pohledu pro vás. Tak, kliknu zase na ten bod. Dám clear all, abych si to trošku jako dal pryč. Máme tady jako v tuhletu chvíli dvě trasy. Řekněme, že tuhle byste nechtěli, ten graf tady, chtěli byste ho dát pryč, tak ho dáte takhle odebrat, tím, že kliknete na tu mapu. Zároveň vám tady zůstane teda jenom ta trasa. A to buď můžete dát vyčistit, to znamená vymazat, anebo ji dáte exportovat. Takže já ji dám vyčistit. Ona zmizí, zůstane nám tam jenom ta jedna. Dělal jsem to přes levý tlačítko na myši. A my si chceme vyexportovat tuhletu jednu trasu, protože je pro vás zajímavá. A musíte teda vždycky dát odebrat ten graf, ta trasa tam zůstane. A teprve potom se ukáže ten export. Tak dáte export a zase se vám uloží pod nějakým názvem, který je daný z nějakého konkrétního bodu z mapy, uložíte to a tady je adresa v počítači, na kterou se to uloží. A vy si potom samozřejmě to můžete nahrát do Garpinu, do Locusu, do Seagio a do podobných programů, který používáte. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju, protože si myslím, že tohle to na ten první díl stačilo. Ukázali jsme si, jak udělat trasu po keších. Můžete to zkoušet, můžete
psát pod video. Věřím tomu, že i autor programu rád odpoví pod ty videa. Já se budu snažit taky. Učíme se to v podstatě spolu za chodu, i když já mám trošku náskok. Kdybyste něco potřebovali, něco vám nefungovalo, ptejte se. A příště si třeba ukážeme, jak s těma trasama pracovat dál, jak si třeba filtrovat nějak líp ty cache a podobně. Takže tohle to zatím byly jenom trasy a já se budu těšit, že se třeba potkáme u dalšího dílu, u kterého si to rozebereme trošku dál a líp. Takže díky moc, že jste to sledovali. Tomíček z blogu zašipkou.xyz, z nekomerčního blogu, takže všechno je to zdarma pro vás, žádná reklama a podobné věci. A já se budu těšit u nějakého dalšího videa a lovu zdar. Ahoj, Tomíček.